Tak já jsem chtěl říct ještě pár slov k rozhodování a emocím. Jo, já jsem se k tomuto tématu dostal poprvé před mnoha lety, kdy jsem četl knížku od Antonia Damasia, to je portugalsko-americký neurovědec. Ta knížka se jmenuje Descartův omyl. A on tam popisuje případ jednoho svého pacienta, kterého nazval Elliot. A ten po úspěšné operaci mozku se začal jakoby divně chovat a prakticky ten jeho život šel opravdu do kytek. Jo. A jeho bratr se ho ujal a přivedl ho za tím neurovědcem, za tím Antoniem Damasiem, že nikdo nevěděl, co to vlastně je, jo, čím je to způsobený, protože takový ty normální funkce jako IQ a paměť měl velice dobrou. A oni pak v průběhu toho vyšetření zjistili, že je naprosto bezemoční, jo, že nemá žádné emoce a že pravděpodobně emoce a rozhodování spolu úzce souvisejí. A já jsem pak dlouhou dobu nevěděl, jako neznal ten mechanismus, jako jak to teda vlastně funguje. A objasnil mi to zase až Robert Sapolsky, to je taky neurovědec a primatolog ze Stanfordu. A tento popisuje tak, že ten mozek testuje tu různý alternativy, které máme k dispozici a ptá se, jak bych se cítil, kdybych zvolil alternativu A versus jak bych se cítil, kdybych zvolil alternativu B. Jo? Takže vyloženě vy potřebujete tu emoci k tomu, abyste jakoby potrhli tu variantu, kterou chcete zvolit. Vy potřebujete ten pozitivní pocit pro tu alternativu, pro kterou se rozhodnete, nebo ten negativní pocit pro tu alternativu, kterou odmítnete. A samozřejmě, že to je jako hodně komplikovaný proces, který se odehrává v prefrontálním kortexu, to je ta oblast za očima. A ta má dvě části, ten takzvaný dorzolaterální a ventromediální prefrontální kortex. A právě ten ventromediální prefrontální kortex, ten je napojený na ty hlubší části mozku, jako je amygdala a limbický systém a tak dále. A ten je zodpovědný za ten emoční impuls, jo? Ten jakoby interpretuje tu emoci, kterou dostáváme z těch hlubší částí toho mozku. Ta dorzolaterální část je zodpovědná za to, jestli tu emoci, kterou já jakoby v každém případě potřebuju k tomu, abych se rozhodnul, tak jestli to je emoce, která souvisí s nějakým okamžitým prožitkem, a nebo jestli to je emoce, která souvisí s dosažením nějakého cíle. Jo? Takže ta dorzolaterální část, ta má na starosti takové to vlastně dlouhodobé plánování a to stanovení si těch cílů a ty emoce, které jsou spojené s těmi cíly, nebo s dosažením těch cílů, nebo s tou cestou k tomu cíli. Jo, takže vy můžete mít třeba dobrý pocit z toho, že si dáte, já nevím, nějaký desert po obědě a to vám přinese to okamžité uspokojení, ale jako z dlouhodobého hlediska, pokud váš cíl je držet si štíhlou linii, tak tam dostanete jakoby kontrast té dorzolaterální části, jo? Tak ta s tím jakoby spokojená není. Někdy se říká, že ta dorzolaterální část, to je ta část, která teda souvisí s tím plánováním a skladením cílů a tak dále. Takže jakoby top down, jo? Že interpretuje tu racionalitu těch emocí a že to je ta část, která se jakoby rozhoduje. To znamená, že vy, když máte třeba panickou hrůzu z lítání, tak ta dorzolaterální část ta prostě vyhodnotí tu statistiku a řekne, hele, lítání je podstatně bezpečnější než ježdění autem, nemusíš mít z ničeho strach. Jo, takže takováhle jakoby souhra těchto dvou systémů tam je a já si myslím, že už jenom to zvědomění si toho, že tam prostě máme takovýhle dvě části, které si jakoby myšlenkově můžeme od sebe rozdělit. Oni pravděpodobně pracují simultánně, jo, ale hodně se to podobá
tomu systému 1 a systému 2 od Kahnemana, jestli jste četli tu knížku Myšlení rychle a pomalé. Jo? Takže my opravdu máme jakoby fyzicky dvě takovéhle části v mozku, který dělá jakoby dvě různé věci a spolupracují spolu a obě dvě jsou důležitý a obě dvě potřebujeme k tomu, aby jsme dělali dobrý rozhodnutí.